Já jsem hlavně chtěl tu sezonu dohrát v extralize, takže jsme byli nějak s Litoměřicama jakoby celkem domluvený, že nebo chtěl jsem prostě jakoby, chtěl jsem jít veš a nějak se to takhle narychlo upeklo, no, takže já jsem za to rád a doufám, že pomůžu. Ne, to ne, to je těžký za prvý a za druhý je to týmový sport, takže my jsme měli hlavně cíl se porvat o to playoff, nebo se tam dostat. Já jsem byl rád, že jsem tomu týmu mohl před mým odchodem pomoct. Myslím si, že se to docela povedlo a Liťáku děkuji za to, že mě pustili a přeju jim, ať se jim to povede. To zjistím, já jsem těch zápasů moc nehrál vlastně jenom 3 v Litvínově, takže za tu dobu je to asi o dost takoby víc, ta taktika tam je a možná ta první liga, všichni říkají, že je rychlejší, no. Ale jako říkám, já to posoudit zatím moc nemůžu, uvidíme. Jo, tak to byla skvělá sezona, to jsem vlastně hrál s Jardou Robíkem, s Davidem Tumou, takže to jsme byli fakt sehraný, to byla dobrá sezona, ale nejde jenom o ty body, že jo, ono, jak jsem říkal, je to týmový sport a když se povede týmový úspěch, tak je to mnohem lepší. Já jsem zrovna letos si to mohl vyzkoušet proti Litvínovem, když jsme hráli doma. To jsme tuším vyhráli 6-2 s Libercem. No, uvidíme zítra, no. Já jsem ani, když jsem sem šel, nevěděl přesně, kam mě trenéři dají a jsem za to rád, ale záleží na mě, jak budu hrát, že jo, takže uvidíme, no. Já pana Lubinu zatím moc neznám, takže já se na to moc těším, teda musím říct především a jsem strašně rád, že jsem tady. Já jedním slovem překvapený jsem. Musím říct, že když jsem přicházel, když jsem ráno šel na trénink, tak já jsem hodně lidí mi říkal, že ta atmosféra tam asi nebude úplně, nebo tady nebude dobrá, ale já jsem překvapený a musím říct, že hlavy dole nejsou a uvidíme, jak to půjde. No. Tak těžký to bude určitě, že jo, to je baráž je vždycky těžká, že jo, plno hráčů nervózních, že jo, tam se ukáže, jak jsou ty hráči psychicky dolní a já jsem baráž už hrál několikrát a loni vlastně s Kladnem, málo se nám povedlo postoupit, což to byla zrovna super sezona a těším, no, jsem rád, že jsem tady a viděl jsem, že ta baráž je možná, takže já nervózní z toho nejsem.